Zastupitelský klub Spojené síly pro Prahu, který tvoří členové TOP 09 a STAN, představil programové priority na další 4 roky. Zásadními tématy jsou bydlení, výstavba, doprava, ale také životní prostředí. Předseda Jiří Pospíšil zároveň na tiskové konferenci představil kandidáty na radní hlavního města, kteří se k jednotlivým tématům vyjádřili. Prvním náměstkem primátora by měl být Petr Hlaváček, který bude mít na starosti územní rozvoj. Zaměřit se chce také na brownfieldy a jejich využití. Je to vlastně klíčová věc. Praha je v tomhle zhruba 20 let za těma ostatníma západoevropskýma městama. Vlastně ve všech možných ostatních příkladech je vidět, že to se dá udělat velmi kultivovaně, že ta otázka nestojí skutečně, jestli stavět nebo nestavět, ale jak stavět. A že to může přinést jako velkou kvalitu. Úzkou spolupráci s prvním náměstkem si slibuje Hana Marvanová, která je taktéž navržena do křesla rady města. Na starosti by měla podporu bydlení a s tím spojenou legislativu. My chceme, aby se uvolnili rychle pozemky pro výstavbu, aby se zrychlilo povolování staveb, protože je na trhu bytu málo, tak proto rostou ceny. Chceme také masivně podporovat družstevní bydlení jako levnější variantu bydlení dostupné i pro střední vrstvu. A chceme také samozřejmě, aby byl proveden audit městského bytového fondu, aby nevyužívané městské byty byly pronajaty těm, kteří na trhu bydlení neuspějí. Audity prosazuje i další z navrhovaných do rady města Jan Chabr, který by měl mít na starosti majetek města. Podle něj by měli lidé vědět, co vše a za jakých podmínek Praha vlastní. Zároveň bychom chtěli vytvořit jasnou inventarizaci majetku, zároveň i ve spolupráci s dalšími institucemi Prahy, jako je IPR Geoportál, kde bychom rádi vytvořili přehledné mapy, aby lidé věděli, jaké majetky má Praha v kterých oblastech k dispozici a za jakou výši se primárně dneska pronajímají. Navázat na dosavadní práci stávající radní Jany Plamínkové by chtěl Petr Hlubuček, který by měl v gesci otázky životního prostředí. Povedlo se spoustu věcí, na kterých je potřeba dále pracovat. Je to třeba čistička odpadních vod, která je v současné době ve zkušebním provozu. Jestli bude skoloudovaná v příštím či přespříštím roce, tak v každém případě bude muset navázat na rekonstrukci stávající vodní linky. Právě byl položen základní kámen na uhlíkové čističce vody na Želivce, to je hodnota jenom této investice 1,2 miliardy, takže to je z hlediska Prahy, Pražanů a čisté vody absolutně zásadní. Příští týden ve středu by pak společně s dalšími koaličními partnery mělo nové možné vedení magistrátu představit programové prohlášení na další 4 roky. Jan Varga, Televize Praha.